Rozhovory, pohovory číslo 15 jsou tady. A jako první téma máme přípitek na 600 odběratelů. Je to třetí přípitek. A já jsem říkal, že budu vždycky pořizovat nějaký lepší víno. Takže nejdřív to bylo, nevím, co to bylo nejdřív, asi nějaký obyčejný, nešumivý si myslím. Už to ani nepamatuju, to je tak dávno, nebo jestli to byla voda. Potom to bylo, myslím, nemyslím, to vím, to bylo šumivý. A teď je to šampaňský, který vypadá takhle. Koupil jsem i tak to nejlevnější a stálo to asi 800 nebo 900, něco takového. No to na té žluté kameře stejně moc vidět nebude. Mohlo by to ale zaostřit, to aspoň ta kamera dřív uměla teda. Na blízko hodně zaostřit, ale umí, no. Ona dělá, že ne. VUV Pelletier. Brutální šampaňský. 12,5%. A ještě tady nějaký keci. No, já si teda myslím, jako další přípitek za 700 už nebude nic lepšího. Mně to přijde i už i tohle jako vyhazování peněz, protože podle mě ještě ke všemu, když navíc nepiju normálně, tak tady nepoznám žádný rozdíl oproti normálnímu šumivýmu vínu. A klidně to může být i horší, než to úplně nejlevnější šumivý. Takže pro mě je to úplně mrhání všim, ale chci to vyzkoušet, aspoň abych jednou v životě ochutnal tady to víno. A dokonce jsem nedávno čet nějaký článek, nebo že zkoušeli dávat lidem různý kvalitní vína a mezi tím i nekvalitní. Nějakým odborníkům nebo komu. A oni to stejně vůbec nepoznali. Takže to je jenom vyhazování peněz. No uvidíme. No. Já se do toho zkusím nějak dostat. No to ještě budu muset zjistit jak. No, asi tady. Tady je takový výchlipek, který tady u těch levných teda je vidět. Tady vidět není. To je takový ouško tam bývá. Tady je prostě jaký zoubeček. Ani ta kamera to nechce vidět. Takový zoubeček, kde to mám odtrhnout. Tam ani nedám nic. On to nejde, já to nebudu. A už to jde. To nějak sundám. Doufám, že se tím nezleju. To bych nerad. Když tady s tím takhle šermuju. Počkat, skleničku si připravím sem, abych chytil aspoň něco. Abych to aspoň ochutnal, když všechno ostatní bude na zemi. Tak, sundám klec. Teď tohle. Už to leze samo, skoro. A sakra. No, není to tak strašný. Do klávesnice jsem si to úplně nenalil. Ale na stůl, jo, tak aspoň dobrý, no. Aspoň někam. Myslel jsem, že se zleju celý, ale ne. Já si ještě doleju, abych na sobě nešetřil. To já nevím, kam mám koukat, jestli do kamery nebo tady do reálu. Ještě bych to mohl posadit tady třeba na kapesník, abych to tady neoblemcal všechno. Tak tomu se říká kvalitní stolování tohle. To by se měl ode mě někdo naučit. Špunt speciálně, jako jde do špičky. Něco na něm je? Není tam třeba jako výhra milion? Nějaká tajná zpráva? MIA, Missing in Action. Nebo NIA, NIA Grant asi. Stejně nevím, co to je. Takže, počká, bych tady měl utřít trošku. No, by mohlo stačit.
Moc vábně to nevoní, teda, abych řekl pravdu. Takže připijím. Přesně, co jsem čekal. To minulý, normální šumivý za 80 korun nebo za kolik, bylo lepší. Desetkrát tolik a je to horší. Ale počkat. Kdybych se jako tvářil, tak jako znalec. Bych si tady pochutnával to mimo kameru. Kvalita. To je kvalita. Já jsem se musel kvůli tomu, já mám v oblibě doutníky. A já jsem se přihlásil na nějaký facebookový skupiny, dvě teda. Takový nějaký jednu začátečnickou, kterou vede jeden Slovák, takový dobrý. A druhou normální, populární. A já jsem se o tam tady musel odhlásit, protože přesně tam byli jako v uvozovkách odborníci, který prostě cokoliv si zapálili a bylo to drahý, tak o tom tam básnili. Úplný nesmysly, úplný chutě. Ježišmarja, já si pamatuju. Chuť čerstvě posekané trávy, když si potáhnete z doutníku. A takový věci. A ještě tam dávali fotky, který s tím neměl nic společného. U každého doutníku vyfotili třeba nůž, protože se odřezává špička toho doutníku. Ale nožem jsem neviděl nikoho, že by to dělal, protože se to akorát zmáčkne a tak. Na to jsou speciální nůžky takový. Nebo takový ořezávač. Můžu ukázat vlastně. Tady mám. Tohle je ořezávač na doutníky. Na tu špičku. Je to obráceně? Ne. No, tady asi stejně nic nebude vidět. Ale to je prostě jenom logo. A z druhé strany jsou ty nože, které takhle to šmiknou z obou stran. Tu šlupku, tu čepičku z toho. Tak oni tam dávají vždycky přehlídku, aby to vypadalo krásně s těma nožema po každý jiný nůž. A nebo třeba, že jedou autem a na volantu fotějí ten doutník a jako omylem, jako, aby to jako nebylo cílený, ale jenom tak jako že si toho nevšimli, vyfotějí tachometra, že jedou třeba 80 během toho, co to fotějí. Tak to mě tak rozčilovalo tady ty snobský manýry, že jsem se musel z těch skupin odhlásit. By mě to prostě rozčilovalo, netěšilo mě to vůbec. No tak podobný by to bylo asi s tím, kdybych tady pěl ódy na nějaký šampaňský, který mi ve skutečnosti nechutná. Jako není to hnusný, ale chutnalo mi tam to předchozí normální, obyčejný, levný víno víc. A krabicový je úplně hnusný. Z toho se mi rolujou ponožky i s botama. No jako dá se to pít. No. A radši bych si dal to minulý. Takže to by byl přípitek. A teď můžeme jít na nějaký další témata, který jsem tady připravil. Což máme třeba, já to mám ještě na klávesnici tady. Jenom tak jako pod klávesama, ne v nich, jenom na tom rantu. Takže co tady máme? Nový platformy, jasně, takže to dáme až pak. Když tady mám teďka zobrazený tady to, tak tady budou nějaký novinky. 50 přehrání, 5 lajků. Takže když se podíváme sem na tu stránku, kde je seznam těch mých videí, což je tohle, tak tady jsem měl jako cíle na video těch 50 přehrání a 5 lajků a pak se to takhle označí, jakože to dosáhlo toho cíle, jenom aby to bylo zajímavé. Jenže už to dosahovalo skoro všude, tak jsem to zvýšil na 100 přehrání a 10 lajků. Opravdě řečeno nevím, kde se tam bere těch 10 lajků, nebo hodně lajků, podle mě tohle je hodně lajků, na mě teda. Nevím, kdo to tam dává. Jo. A hodně komentářů zase. Jo. Já jsem čekal, že ty videa, na to za první nikdo nebude koukat, jako ono tohle. Pro mě je to hodně, že se tady dokonce 500 přehrání skoro, co to je. Quake 3, no to, ježiš, to mi bylo blbě. Ale bylo to dobře hratelné. Akorát chtělo tam otočit to ovládání. No ale zase přeskakuju někam jinam. No tak jsem prostě zvýšil tady ty hodnoty, aby všude to nebylo označené. A to úplně všude označení nebylo, že jo. Ale tady třeba zrovna všude asi jo. No.
tady třeba 4 lajky, tak tohle by nebylo označené. Co to je? Kung Food. Na Linksu. Jo, vím, co to je. Tam jsem chodil v mrazáku nebo v ledničce. Takže tohle jsem zvýšil, jenom tak, pro informaci. To si stejně určitě každý všimnul, jestli na to někdo kouká. Takže další máme třeba, počkat, ještě něco tady na té stránce bude. Jo, bude, a to jsem si ani nenapsal. To můžu vzít odsaď. Někdo napsal komentář na YouTube, že bych chtěl seřadit, nebo mít možnost seřadit tady ten seznam i podle tady těch ksichtíků, tak jsem to udělal. Takže když se na to klikne, tak se seřadí nejdřív palce nahoru. Potom usměvavý, oni nejsou tady, jak jsou trošku ještě změnění. Tak ono to není moc k rozlišení, ten usměvavý smajlík a ten s rovnou hubou. Takže ještě přemýšlím, že bych to nějak upravil, že bych ten s rovnou hubou udělal nějak jinak barevně třeba, nebo dal tam nějaký trošku jiný, aby to bylo rozlišitelný tady. No a pak by tady měl být mračící se a potom tady ty odpady. A potom bez smajlíků. Takže řazení. A to je asi tady z toho skoro úplně všechno. Skoro. Takže dál si dáme to hodnocení. Zase jsem přemýšlel a nic jsem nevymyslel. To je klasika. Hodnocení. No a já to hodnotím teda těmahle smajlíkama. Já se na to napiju ještě. Občas, protože palec nahoru, ten je jasný, to je úplně superová hra, není o čem. Odpad je tak jasný, to je úplný odpad. A pak tam zbydou 3 hodnocení, jako lepší hra, průměr, horší hra. A tam mám občas takový dilema. Ono jako na tom vůbec nezáleží, protože jako já to nějak nerozhoduju, já jenom to říkám co sebe, jak mně se to zdá. To vůbec neznamená, že taková hra je. Protože to si musí každý rozhodnout sám a podle mě to rozhodnout nejde. Takže, ale i tak bych chtěl mít nějaký pevný nebo co nejpevnější rozhodovací možnosti nebo schopnosti, jak to určit. A někdy nevím, jak určit, že to je průměrná hra nebo třeba lepší. A tak jsem se zamyslel a vymyslel jsem, že ta lepší hra by mohla být to, že si ji budu chtít, že si ji klidně někdy ještě zapnu, že si to dokážu představit, že si ji zapnu a zahraju si ji jen tak. Ta průměrná bude, že jako je průměrná, ale už nemám potřebu si ji nikdy zapínat a hrát ji. A ta horší je jasný, že si ji nezapnu. A i kdybych si tu průměrnou třeba zap, tak v pohodě s někým. Ale tu s tím smajlíkem radčícím už hrát nechci. Ale to mi zase přišlo to, že jsem se jako vrátil o něco zpátky s tím hodnocením, co jsem měl na začátku, kdy byly jenom ty 3 smajlíky. Že většina her by potom byla ten průměrný smajlík. Že si je vlastně nikdy už nepotřebuji zapnout. A to mi přijde jako moc kritický, protože to jsou třeba, vidím, že jsou to dobrý hry, nebo lepší, ale sám bych si je nezap už dobrovolně nikdy. Třeba. Jako třeba Soldier of Fortune. To mi přijde jako dobrá hra. A úplně super ty zbraně tam. Hlavně ta brokovnice, to bylo úplně bomba. Jak jim tam upadávají nohy a všechno. No ale jako teďka už bych si ji nikdy nezap. Já jsem to dohrál a už bych si to nikdy dobrovolně nezap, takže by to mělo průměrný smajlík. A to se mi zase nezdá, to je takový zlý moc. Takže zase tohleto moje speciální hodnocení padá a zase to budu dělat nějak, se musím nad tím ještě zamyslet, abych to nějak líp vymyslel. Na YouTube v popisku kanálu nebo někde tam jsem to takhle napsal ty, k těm smajlíkům, jak to je teďka nově. Jakože bych si to sám dokážu představit, jestli to zahraju nebo ne. Ale asi to zase smažu, protože zase to budu dělat nějak tak jako spíš líp. Protože se mi nechce hodnotit ty dobrý hry průměrným smajlíkem jenom kvůli tomu, že už si je potom nechci zapnout. Takže zase jsem nic nevymyslel. Ale možná jsem se trošku posunul. Malinko dál. Takže co tady máme dál? Dál tady máme třeba tohle, to je taková blbost. Jsem si polil kartičky.
A na to se napiju. Protože jsem si je polil i teď. Si ještě tady potřu. Jestli si někdo pamatuje, jsem vyráběl kartičky s obrázkama z Amigy, s nějakýma hrama. A zalaminoval jsem je. Ne, tato kamera aspoň, když už nic, tak umí aspoň nablízko mí zaostřovat, na rozdíl třeba od mobilu. Ale ještě tam jako napozicovat něco smysluplného, to už je horší. No prostě, kartičky zalaminovat. Tak jsem si jednou udělal čaj, dal jsem si ho sem doprostřed a stala se nehoda, že jsem si ho vylil. Zase ne do klávesnice, naštěstí. I když ono by to nevadilo, já mám ještě dvě tyhle ty klávesnice. Naštěstí jsem si je kdysi koupil, úplně nejlevnější čikony, ale placatý, žádný vysoký klávesy. Takže mám ještě dvě náhradní, kdyby náhodou něco. A furt to funguje, sice už se smazali nějaký písmena, ale dobrý. A hlavně už se nedají koupit. No a já jsem si ten čaj udělal výjimečně do vysokého hrnku, protože nebyl ten široký, který většinou používám. A samozřejmě, že jsem si do něj drknul a vylil jsem to. A tady jsem měl tyhle ty kartičky a ještě nezalaminovaný nějaký různý pokusy a tak. A samozřejmě, že všechno, co nebylo zalaminované, ty normální papíry a normálně potisklý, tak to se rozpustilo a rozpilo a úplně na vyhození to bylo všechno. A tyhle ty kvalita, jo, ty zůstaly. Takže tyhle tři jediný přežily a všechny ty ostatní pokusy, co jsem tady měl, ty jsem musel vyhodit. A konec je to dobře, akorát mi to tady překáželo. No a to je vlastně celý. Jenom, že to vydrží všechno. A od té doby, co jsem to tady ukazoval poprvé, tyhle ty obrázky, tak jsem na to nešáhl, nějak jsem to nevyladil. Jinak myslím si, že je to celkem v pohodě. Akorát, jak jsem říkal, tak to jsem nedomyslel, nebo nevymyslel ještě líp. Tam v prostředku tady, jak jsou tam napsané ty informace o té hře nějaký. Takže je to, pokud jsou ty screenshoty zrovna tak velký, že tam vyjde tato malý proužek oranžovej, tak je to tak jako napláclý na těch screenshotech. Tak to jediný se mi na tom nelíbí. Mohl bych ty screenshoty zmenšit o kousek, aby tam bylo víc místa, ale to pak zase to zmenší ze stran a to je zase blbý. No. Takže ještě nevím. No. Ale to jsou takový pokusy, jsem si tady pro srandu jenom tak dělal. Tak to jsou kartičky, zapiju je. Má to takovou divnou chuť. Co pak dál třeba? Třeba toto. Warcraft 3. To je zajímavý téma. Tak. Pan Péro, který je tady podporovatel někde. Já to mám tamhle v náhledu. Normálně mám ten náhled toho streamu tady před celou obrazovku, takže to vidím, ale teďka to mám jenom tamhle vedle na druhém monitoru zmenšený. Asi na čtvrtině obrazovky, takže tam to nepřečtu. Takže nemůžu ukázat, kde on je, protože to nevidím. Asi tady dole, ten budík, ty stopky dole, možná. Tak ten si zaplatil zahrání Warcraftu 3, ale já jsem to nezahrál. Napsal jsem teda na Notreonu zprávu, nevím, jestli to tam čteš, jestli to vůbec přišlo, takže když tak na to koukni, ale jako není potřeba. Nezahrál jsem to z toho důvodu, že já jsem si to sice stáhnul, ale ono to po mně chce nějaký login na Battle.net a ten je placený a já to nemám. A nechci to nějak hackovat, takže to nepůjde zahrát. Jo. Já tady ani v nabídce nemám ty PCčkářské hry, ale zahraju je, když to jde. A pokud jsou teda v DOSu, tak přes emulátor, to je v pohodě většinou. Pokud jsou na Steamu, a zadarmo, tak taky v pohodě. Pokud nejsou zadarmo, tak potřebuji, abyste mi je donatli nebo zaplatili, abych si je mohl koupit a zahrát. A pokud jsou to nějaký jako Warcraft právě, který jsou bez emulátoru, tak je to problém, protože tam můžou být viry a takové věci a to se mi moc nechce. Ale i tak se o to snažím to zahrát, ale když je to takhle placený úplně, tak to potom nejde. No. A jako stavovat k tomu nějaký kreky nebo takové věci, to nechci. Takže když tak si napiš, jakou jinou hru chceš, abych zahrál a já ji zahraju místo toho. Takže to by bylo k těmhle PCčkářským hrám.
A potom tady máme například toto. A to už se podíváme. Je zvláštní název. To je spíš taková poznámka, ale... Ono tak může být, no. Notreon Max 30. Co to znamená? Když si sem jdu na ten seznam her, tak jsem to... Na to se musím napít. Až tam to ještě je. Dneska to nevypiju všechno. Tak, trochu jsem to tady vymakal, předělal. Tohle je vždycky ten, ta stránka nebo tabulka, kterou ukazuju na, na konci Let's Playe. Tak tady jsem přidal spoustu nových platform, ze kterých budeme losovat, co budu hrát a kolik je tam her. Tady jsou podporovatelé, teda podporovatelé, tady jsou posílení platformy, ze kterých se losuje. Celkem her je teda, ze kterých losuju 14 546. To na chvíli vydrží, no. Potom jsou tady speciální. A to je ZX Spectrum Commodore 64 a tady 800. Tady zase počty. Ale ty nejsou na losování. Ty jsou jenom pouze na přání. Když někdo bude chtít nějakou hru z toho seznamu, tak... si může přát, ale nebudu je losovat a to je z toho důvodu, že jsou to 8 bity a je tam spousta balastu, kde ta hra prostě by, nebo ani to nemusí být balast, ale prostě ta hra je tak krátká nebo jednoduchá, že bych jí hrál třeba, já nevím, 15 minut a to je podle mě škoda, jako vyplejtovat jeden let's play na 15 minut jenom. Takže je to jenom prostě na přání, když někdo bude chtít nějakou svoji oblíbenou, abych zahrál, tak ji zahraju, ale nebudu je losovat tady z těch platform. No ale co tady je? Notreon Max 30. Doteď to bylo tak, že když někdo podpořil... Počkej, musíme dát, to bude, myslím, trojka. Tohle. Když někdo podpořil mě, tady za 80 korun, tak dostal videohru na přání, mohl si přát, co zahraju. To je jasný. To nechci říkat. Ale chci říkat tady to posílení platformy. Tak dostal za tu podporu i za tu vyšší vždycky 30 losování. To posílení platformy. Tak znova, posílení platformy 30krát dostal za podpoření. Jo, aby to bylo jasný. Takže když někdo zaplatil třeba tady podpořil cokoliv, tak a vybral si Amigu, že posílí, tak 30krát posílil Amigu, co se losovalo. A když poslal víc, tak se to podpořilo o to víc. Třeba tady Scatman se zbláznil a poslal 1000, ještě předtím 30. Takže to posílil 1030krát. Takže 1030krát, 1030 losování bude posílená Amiga. Teďka, ještě do budoucna. A to jsem změnil teďka, takže ať podpoří kdokoliv, jakoukoliv částkou, těch 80 nebo víc, nebo těch 200, kolik to je, 245, tak vždycky maximálně doplní to svoje posílení na 30. To znamená, že dají třeba Robert Vankes, tady má 13 ještě losování, a kdyby teďka podpořil třeba tisícovkou, tak nebude mít 1013, ale bude mít max 30. A já jednou zalosuju, sklesne to na 29, a on zase podpoří tisícovkou a zase se to zvýší maximálně na těch 30. Takže vždycky za každou podporu se to zvýší maximálně na 30. Ale to samozřejmě platí od, já nevím, kdy jsem to udělal, možná od toho, co jsem tady všechno napsal, co jsem tady zaznamenal, takže teďka, ono už je to asi měsíc teda. Já jsem to tam upravil na tom Notreonu, tam je to napsaný, že jo. Tady, když si dám popis odměn, posílení platformy, tady max 30 losování už tady je. Ale on od té doby, co jsem to změnil, tak
asi nikdo nepodpořil, takže v pohodě. A jestli jo, tak já jsem to stejně jsem asi připsal jako plnou tu cenu, takže to šlo i nad těch 30. Takže až za těch 1030 dní, co tady má, nebo ještě plus 86, až se to vyplejtvá, to je kolik, 36, 9, 4 roky, za 4 roky asi, no ještě víc, já vlastně každý den nehraju, za 5 let, až to Scatmanovi klesne pod 30, tak už nad 30 se nedostane. Prostě nikdo, kdo se už tady klesne pod 30, tak už nad 30 nikdo to nemůže vytáhnout, jo, ani kdyby poslal milion. Tak vždycky ta 30 je prostě maximum. Ale teďka ještě to půjde. No a já to tady rovnou teda přičtu ještě. To vysvětlilo zbytečně složitě. Takže Scatman se zbláznil úplně ve správný čas, kde se mu to ještě započítalo. Takže já mu to přičtu. 1030. To ani nesečtu. Asi tady dám kalkulačku radši. Už vidím dvojmo, že jo? Takže mu přičtu 2000 místo 1000. 1030 plus, to je nějaký potvrzení se zásilkou, něco jsem někam posílal, to zahodím. Furt mi to tady překáží. Plus 86, 1116. Sakra. 1100. 1100. 16. Už to ani napsat. No nic, no. 1116, no. A kdyby to udělal teď, tak by měl max 30. Takže ten je v suchu, ten se zbláznil ve správnou chvíli. Tady máme Martina, který podporuje pravidelně, takže to zvládnu z hlavy, to je matematik, ne? 60 plus 10 je 70. 279 dní. Ten chtěl Powerblade 2 a River City Ransom. To byla, myslím, ta mlátička. Dobrá. S tou divnou grafikou. A to je přesně ta hra. Ten River City Ransom. Jestli je to ono, teda myslím, že je to ta pouliční mlátička. Kterou bych si kvůli té grafice, ono to vypadá tak jako čínsky divně, sám nikdy nezahrál. Ale právě to se mi na tom líbí, že tady si to někdo přeje, já si to zahraju. A díky tomu do toho proniknu a objevím takovou hru, kterou bych třeba po, já nevím, 10 sekundách, co si ji spustím, aha, nějaká mlátička s divnou grafikou, tak bych ji vůbec nehrál. Ale takhle si ji zahraju a zjistím, že je to prostě bomba. Pak Petiu tady má, chtěl Gunsmoke. To mě taky překvapilo. To normálně i hry, které znám, tak mě překvapí. Takže tady máme 60. Gunsmoke na hrací automaty. Taková pěkná hra. Znal jsem ji, samozřejmě. Vždycky se mi líbila, ale nikdy jsem ji pořádně nehrál. A teď, jak jsem si ji zahrál, tak jsem zjistil, že je strašně těžká. Nebo já nevím, mě nepřišla nikdy tak těžká. Já jsem ji ale právě nikdy moc nehrál. Ale určitě za toho prvního hlavního jsem se dostal v pohodě, snad si jako vždycky myslím. A teď jsem si s tím měl strašný problém. Dal jsem si to i na easy. No hruza. Ono taky tam dělá nejvíc ten problém, že tam se prostě jde s kovbojem nahoru a střílí se takhle do třech směrů, ale střílí se tlačítkama, takže mám tři tlačítka. A mě jak dají víc jak dvě tlačítka, tak je to pro mě problém. Trošku teda. A lepší by bylo prostě kam jdu, tak tam střílím. Jako ono to má svoje výhody, že můžu jít třeba doleva a střílet doprava, což normálně by nešlo. No ale těma tlačítkama to je prostě taková komplikace trošku. Ještě to střílí tak pomalu a krátce. Takže tak docela problém jsem s tím měl. Potom tady Filip podpořil dvakrát. To máme 120. Taiketsu Yanchamaru 3. Nebylo to náhodou ještě nějaký delší ten popis. Občas ty japonský názvy her jsou úplně šílený. Už mi začíná vysíchat v krku. A Monster in my pocket. To jsem snad... Já ani nevím, jestli jsem to dohrál. Občas zapomínám do těch videí dopisovat to, jestli jsem to dohrál nebo ne. Určitě jsem zapomněl v nějakých teďka hrách. Nedávno, možná dneska. Což taky nedávno. Jsem zrovna si říkal, že někam to musím dopsat k něčemu. A už nevím, k čemu to bylo. No monstra, tam mi přišlo divný, že ty monstra byly monstra z kapsy. A monstra bojovali proti monstrům. Jiným.
jsem čekal třeba, že budou bojovat s lidma. Nejdřív jsem si to i myslel, že to tak je, ale to, proti komu jsem bojoval, to úplně jako člověk nevypadal. Tak Robert tady podpořil 30 a není tady žádná hra, tak asi nechtěl nic Jo, za 30, jo, jasně, no, to je vlastně tady to menší podpoření. To je jenom posílení platformy a že je v tom odznaku tady pode mnou. Takže to není hra na přání, to je taky dobrý. Takže 43 celkem. A už je v zelených. Jsem to nastavil, že kdo je prostě 30, tak je zelený, nebo nad. A kdo je pod, tak ten se dostává do červený barvy. Tak, empty head, tady 150, takový počty. 198. Karnov. Zase nevím, co to je za hru. To je tak známý, já už jsem to říkal v té hře, já si to pamatuju, když jsem tu hru hrál, že jsem to říkal, ale zase nevím, co to je za hru. Já si pořád, když se řekne Karnov, tak já vidím tu hru, kde se otáčejí ty kýble. To je Rigar. Rigar. Ale Karnov. Co je sakra Karnov? Znám ten název, ale pořád. Jo, tohle. To je s tím tlusťochem. No. No, tak to je prostě věc, kterou si nikdy nezapamatuju. A vždycky budu vidět tu hru s těma kýblema. Ale tuhle ne. Potom Codename Viper. To už nevím. Doki Doki Ike Ike. Nebyl to hokej? Okay. Jo, byl? Jo, to ještě pokračuje, až sem. Jo, to je celý tuhleto název, jo. Doki Doki Ike Ike Neiketsu. Asi jo? To byl ten hokej. No tam jsem neuměl dělat ty speciálky. Mně přišlo, že mi to prostě nejde. Nebo že jsem na to neměl čas. Tam v tom hokeji musí člověk dlouho držet, jak mi bylo porazeno potom. Bohužel potom pozdě. Já jsem držel jenom chvíli a myslel jsem, že to stačí. Jenže oni ke mně hnedka přilítli a sejmuli mě, takže já jsem nemohl moc dlouho držet, abych udělal nějakou speciálku pořádnou. Jo, pan Péro, ten tady má X, to byl ten Warcraft 3. Doufám, že jsem mu to přičet teda, když tady nemám žádný číslo. Jestli ne, tak napravím, přihlaš se. A Kensitram 180, jo, tak to bylo Trackmania. Po druhý jsem hrál Trackmania, pokračoval jsem tam, kde jsem skončil. A to teda, na to se napiju. Tam už jsem skončil, na dobro. Protože už na to nemám. Tam je to hrozně těžký a já už jsem si myslel, že v půlce někde, tam jak jsem měl přeskákat asi ty 4 skoky, takový sem tam, tak jsem to udělal nějakou haluzí úplně. Vůbec jsem nemohl přeskočit ani první skok. A pak jsem najednou přeskočil všechny 4, nebo kolik jich tam bylo. Takže to bylo šílený. No ale pak jsem se dostal úplně do těch vyšších řad, kde už to prostě, to je šílený, to bych musel jedno video věnovat jenom jedné trati a kdo ví, jestli bych to vůbec ujel. Jo. Takže tam je konečná, to už prostě dál se neposunu. Potom ty Wormové. A tady chtěl druhý Wormy. To je vlastně to samý, mně to přišlo úplně stejný. Ty Wormsy. Dokonce i stejný videa tam byly nějaký, možná všechny. Ono je to tam losuje náhodně, takže... A je tam škoda, že to ty videa losuje náhodně, prostě když je člověk v menu a nic nedělá. Tak to náhodně vylosuje nějaký video vtipný a přehraje ho. Škoda, že to není v té části, kde jsou ty mise, kde se musí člověk někam dostávat a jako za odměnu, že udělá nějakou misi, tak by měl tohleto vtipný video. To by bylo mnohem lepší, že by mě to jako motivovalo se dostávat v těch misích dál. Ale ty videa tam prostě v té hře vůbec nejsou, jenom v tom menu, jenom že to člověk čeká, no, co to vylosuje. No, to je škoda. No ale jinak klasický Wormové, no. Potom ten Quake 3 Arena, z toho mi bylo blbě, no. To je zajímavý prostě z nějakých her. Já jsem to potom hrál už jen v malém okýnku a to bylo lepší, ale stejně se to nedalo, jo. To bylo úplně vražedný tohleto. A jak jsem říkal, už to ovládání, že tam nešlo invertovat, že když dám kopáčku dopředu... Ne, počkat. Jako v letadle to potřebuji. Když dám k sobě, tak jde zaměřovač nahoru a když dám dopředu, tak jde zaměřovač dolů, jo. No,
tak to je pro mě normální, ale tady je to v obráceně a nejde to otočit. Takže já to vůbec nejsem schopný hrát. No a ještě ke všemu to, jak se mi z toho dělá špatně, tak to se vůbec nedalo. No. Soldier of Fortune, to bylo fajn, to brokovnice úplně geniální. Nejlepší brokovnice na světě ve všech hrách je tady z toho prostě, co jsem hrál. Já jsem pak ještě u kámoše jednou viděl nějakého Duma novýho, ale to nevím, co bylo za Duma. Rozhodně to byl Doom 3, to asi nebyl, bylo to na PlayStationu. Na PlayStationu nějakým, jedničce ne, dvojce asi taky ne, buď čtyřce, pětku neměl, tak na čtyřce to muselo být. No a tam byla dobrá brokovnice, on měl ty Sony sluchátka k tomu, PlayStationu, tam si pamatuju, teda už si nepamatuju, jak to znělo, ale vím, že to byl perfektní zvuk té brokovnice. To je jenom jako, že jsem si zapamatoval, je to perfektní zvuk brokovnice, ale nevím, jak zněl. Ale tady, to bylo úplně geniální. Ta brokovnice. To. Ono to sice asi úplně nějak ještě špatně emulovalo, že to trošku jako praskalo, že to jelo úplně přes maximum, co mělo. Ale i tak to bylo prostě moje nejoblíbenější brokovnice na světě z této hry. Pak chtěl Monaco Grand Prix Formule. Tam si pamatuju, že jsem našel. To je zajímavé, že tam, oni tam změnili názvy všech těch vlastně pilotů a všech těch tratí. Asi z nějakých trapných licenčních. Počkat. Tak, aby to bylo slyšet. Z nějakých licenčních důvodů. Já se k tomu radši nebudu vyjadřovat, protože bych se musel akorát rozčilovat. Půjdete ven a vyfotíte trafiku a oni vám řeknou nespíš to fotit, protože by vám sem chodilo více zákazníků. Zbytečný. No. Takže tam žádnej známý pilot tam nebyl, protože mi za to museli platit. Žádná známá firma jo, a tak. A ty tratě se nemenovaly. Byly úplně teda reální, ale nemenovaly se tak, jak se jmenujou. Ale pak, když jsem po nich jezdil, tak jsem poznal občas, který to jsou. Já na to teda nejsem expert, na ty formule nic. Ale občas jsem nějaký závody jezdil a nějaký tratě se mi líbily a poznal jsem je tam. Takže to bylo super. Nějaký jsem. A líbilo se mi na tom to, že to jsou tam i tratě, které jsem vůbec neznal. Většinou, když jsem jako v těch modernějších hrách hrál nějaký formule nebo něco, tak tam byly tratě, nebo třeba v Gran Turismo, tak tam jsou prostě ty provařené tratě, které jsou ve všech hrách. A nic mě tam nepřekvapí, jako jo, asi je to nějaký vyhlazenější, nebo já nevím, líp udělaná zatáčka na centimetry, ale furt je to ta samá trať, že jo. A tady byly úplně nový tratě. Nevím, jestli všechny byly reální, a to mě v skutečnosti vlastně úplně jedno. Ale hned myslím, že ta první byla úplně super. Tam byly takový ty moje zkratky, jo, já to nehraju úplně tak jako reálně, to mě spíš jako rozčuje, když někde vidí nějaké let's play, oni to berou strašně vážně, jo. I když o nic nejde, jo. Kdyby o něco šlo, tak chápu, že to budou vážně. A když o nic nejde, tak jako, no nic radši. Takže já to beru spíš jako zábavu. No. Mě nejvíc bavilo třeba, když jsem hrál na Amize Grand Prix, já nevím, jak se to jmenovalo, nějak asi Grand Prix. No. Formula One Grand Prix. To bylo strašně cukatý, měl to asi 4 FPS, když se tam někde něco dělo. Ale ničili se tam formule, já jsem nejradši jezdil v protisměru a všechny jsem zdemoval, dal jsem si nesmrtelnost a takové věci. No, takže to vůbec dneska, když tohle řeknu, tak to všichni si řekou, ježišmarja, to je amatéra, co to, tohle, to vůbec ne, to opovrhujeme tím a hrůza. No tak tady jsem v protisměru, nevím, možná jsem to taky vyzkoušel, nevím. Já většinou tady v těch letspech nedělám úplně kraviny, ale taky vyzkouším, co to jde a když jde jezdit v protisměru, většinou to zkouším v případě, že je tam nějaký poškození těch formulí nebo aut a chci zjistit, jestli to jde úplně zničit to auto. Tak potom jedu třeba v protisměru a narvu to do toho prvního, abych zjistil, jestli mě to úplně zničí a většinou asi mě to ještě nikdy ani nezničilo, co jsem tak zkoušel, co si pamatuju. No a tam jsem si právě vzpomněl na nějakou hru, co jsem hrál na PlayStationu, jedničce, že jsem tam kroužil právě, poznal jsem tu trať díky tomu a tam, že mi odešel motor, bylo zajímavý, protože ono je to na jednu stranu blbý, že člověk tam odjíždí, já nevím, kolik kol se tam jelo, jestli to bylo reálný. Nebo nebylo, ale jako na jednu stranu je dobrý, že když člověk, že je to takový reálný, že člověk tam jezdí, já nevím, 50 kol, to asi ne,
asi to bylo taky zkrácený, ale stejně, když jedete 20 kol a v 19. vám odejde motor, tak to úplně jako veselý není. Ale díky tomu já si na tu hru pamatuju, že jsem tam prostě jezdil a najednou mi začalo se kouřit z motoru. Už nevím, jak to dopadlo, jestli teda... Já myslím, že jsem nějak dojel nebo něco. Nevím, ale vím, že se mi kouřilo z toho motoru. Že to mělo takovou hezkou grafiku. A díky tomu si to pamatuju. Kdyby to tam prostě nebylo vůbec, tak ani jako jinou... Já jsem hrál víc formulí, ale na jiný si nepamatuju. Jenom na tuhle, kde se mi z toho motoru začalo kouřit. Jednou. Za celou dobu. Jednou. No ale když to zničí nějaký ten závod, tak to prostě zábavný úplně není, ale jako v reálu taky. Prostě se to občas stane, no. Tak co se dá dělat? Takže je dobrý. No a ty Armagedoni, to byly vlastně úplně stejný jako ten Worms World Party DC. To byl podle mě jedno nebo druhý byl nějaký datadisk, takže to bylo podle mě úplně stejný, jenom trošku přeházeli menu a možná tam dali nějakou zbraň, kterou jsem si nevšiml, že je nová. Ani. Takže to je 180. To jsem se zbytečně nějak moc rozkecal. Já už se omezuju úplně jak všichni. Jo. Já bych tady klidně mohl kecat, já nevím, 10 hodin. No to se ne, zase nebudu přehánět. Ale jo, mohl bych. A mě vždycky rozčuje, když někde koukám na nějaký video, kde se nějak o něčem baví, neříkám, že já jsem extra zábavný. A oni to hned a zkracujou, aby se nerozkecali, aby to nebylo dlouhý. Ježišmarja, tak když to nechci dlouhý, tak to vypnu, ne? No a když někdo to chce, třeba jako já bych chtěl nejradši poslouchat to, co chci, celý den, tak oni, aby to bylo prostě jako průměr, jako všichni, tak to prostě všechno zkrátějí. A já už mám taky takový tendence a nechci. Takže nebudu je mít. No takže to byl Notreon Max 30 a dostali jsme se až k tomu tady, k tomu všemu. Tak ještě tady mám 4 témata. To už jsem vlastně probral tady to, ale ještě k tomu něco řeknu. Nové platformy. Začnu tím, že někdo se ptal, jestli budu hrát, nebo jestli zařadím do těch platform i PlayStation 2. Já jsem PlayStation 2 nikdy neměl, ale stejně bych ho tam chtěl zařadit. I jakoukoliv další konzoli, kterou prostě někdo vymyslí. Pokud by to nějak šlo. Protože proč ne, že jo? Akorát u těch PlayStationů mám takový problém a u těch dalších výkonnějších konzolí, že prostě ten 3D obraz mi nedělá dobře. Ale ani to nebude podle mě problém, protože já vím, že kdysi, když jsem poprvé viděl Dooma u tety na počítači, tak tam mi bylo z toho úplně blbě. To hrál někdo jiný, já jsem na to jenom koukal z dálky. A z toho mi bylo tak blbě, že jsem si musel lehnout na postel a ještě mít takhle nohu z postele a hejbat s ní, houpat, aby mi nebylo tak úplně špatně šoufl. To jsem koukal, myslím, na Wolfenstein 3D. Ne, to byl Doom, vlastně to byl Doom, no. Wolfensteina jsem viděl, to mi bylo v pohodě. Tak a potom, když jsem si pořídil PlayStation 1, to už jsem taky jednou říkal, a hrál jsem tam toho Dooma, tak mi z toho taky bylo blbě, ale ne už tak strašně, ale bylo mi z toho blbě. Ale já jsem to chtěl stejně hrát, jo, protože jasný, ne, Doom. Tak po čase jsem to prostě překonal, nějak si na to zvyk nebo co, a už to bylo v pohodě, už mi to vůbec nevadilo. No ale od té doby, co jsem přešel, já nevím, na PCčka, asi je to nějaký framerate, nebo já nevím, čím to je. Tak tam je to v pohodě. Tam mi z toho blbě není. Většinou teda. Je třeba hra, která, ze kterými taky mi bylo špatně. A to byla, já teďka nevím, jak se jmenuje, mám ji koupenou. Je to logická hra. Chodíte tam po nějakém ostrově, nebo co to je, asi ostrově. A řešíte tam logické hádanky. Vždycky tam přijdete k nějakému panelu. A tam musíte něco vyřešit na tom panelu. A ono se někde něco stane. A někdy ty logické hádanky jsou úplně totálně těžké, že vůbec jsem je nedal. Ale někam jsem se dostal. A to je taková pohodová hra, kde se nic neděje. Tam prostě jenom jdete, přijdete k nějakému tomu panelu, ten se vám ukáže. Něco tam nějak prostě zašmrdláte, aby se to vyřešilo. A něco se někde otevře třeba.
teďka nevím, jak, já to mám na Steamu, ale nevím, jak se to jmenuje. Už jsem to x let nehrál, protože jsem se dostal někde, kde to bylo strašně těžký a hlavně mi z toho bylo vždycky blbě. Tak jsem to přestal hrát. Ale spíš jako, že jsem už to nemohl vyřešit. No takže to je moderní hra. Framerate taky v pohodě, je to takový kreslený, takový, no, ne realistická grafika, ale taková, taková mobilní spíš, ale pěkná. No a to prostě taky bylo hrozný, jo, tak já nevím, no. Ale podle mě stejně je to, já jsem třeba VR-ko nikdy neměl, nikdy jsem to neměl na hlavě, myslím si, že je to super, teda i když jsem to nikdy nepoužil. Ale vidím tam podobnou věc, že ty lidi na to, těm, kterým je z toho špatně, tak na to nadávají a už to zahodějí, už to nikdy nechtějí vidět. Ale podle mě, kdyby to používali víckrát a zkoušeli to a zvykali si na to, tak potom si na to zvyknou a bude jim to už jako dělat pohodu, že to nebude tak zlý. Takže já, kdybych hrál ty 3D hry, který mi dělají problémy častějiš, tak asi bych si na to taky zvykl, si myslím, a pak už by to bylo v pohodě. Takže tohle mě trošku odrazuje a od toho PlayStation 2 zvlášť, protože tam jsou, nebo předpokládám, já jsem to nikdy neměl, a předpokládám, že tam budou všechny hry, většina, naprostá většina her, že bude ve 3D. To bylo právě to období, kdy všechny hry předělávali do 3D a nic jiného to nemohlo být. Takže a já, když jsem měl to, tu jedničku, tak tam to bylo takový všechno jako hranatý a tak, ale snažili se aspoň o něco. A v tom PlayStationu 2 tam už se snažili dělat hlavně ty 3D hry a nemělo to úplně ten výkon, ale bylo to takový jako divný. No já nevím, já k tomu nemám úplně vztah. A hlavně, že to bude všechno ve 3D, že to nebude úplně tak hezký, ale chápu, že je to pro někoho kultovní. Takže já si tady nevybírám jako platformy podle toho, co se mi úplně líbí. Já třeba Mega Drive jsem nikdy neměl a takový většinu toho jsem neměl. Já jsem neměl vlastně nic, co já jsem tady z toho měl. Commodore 64 a co tady máme dál? PlayStation, hrací automaty, něco jsem někde hrál. No a Amigu, no a to je všechno. Takže já si nevybírám podle toho, co se mi líbí, nebo tak. Mě zajímá všechno, jak to tam fungovalo. Takže to PlayStation 2 klidně tam zařadím, až jako ono záleží na tom, jestli najdu nějaký dobrý emulátor, který budu moct implementovat do Rotaxpame, abych tam si to spustil, pak je to takový pohodlnější. Takže klidně potom to tam dám, no. A budu si zvykat na to, ale lepší je hrát to v malém okinku pro mě, abych si na to líp zvykal, no. No takže to jsou nové platformy a když vy se tady podíváte na tuhle moji stránku, která je teda tady. A tady je teda seznam videí, ale můžete si právě prokliknout na ten seznam her k losování, což asi všichni vědějí, což je tady, tím se dostanete sem. No a tady dole uvidíte všechny ty hry, nebo platformy a seznamy her, ze kterých potom budu losovat a co si tam, co je tam možný si zahrát. Ten link si myslím, že bude za chvíli, no, je tady 32 her k Linksu, ale než se 32krát vylosuje Links, to bude ještě trvat, protože tady ještě všechny tyhle ty platformy, co tady vznikly nový. Takže Mega Drive, Nesco, hrací automaty, PlayStation 3DO, Dreamcast, Game Boy Color. Tady mám trošku dilema, protože já úplně nevím, jaký je rozdíl mezi Game Boy a Game Boy Color. Protože spousta her je jako stejná na Game Boy a Game Boy Color. Chápu, že je to jako barevný, ale některá hra je stejná na Game Boy a Game Boy Color, aspoň si to teda myslím. Akorát, že na tom Game Boy Color je barevná a jinak je úplně stejná. Takže zatím to nijak neřeším a prostě, když se dvakrát vylosuje ta samá, tak bude jednou černobílá, jednou barevná. Uvidíme. Game Boy Advance, tam jsou super hry, to jsem kdysi ještě snad na Amize, ale na Amize to moc asi nefungovalo. Nebo nějakým začátečnickým PCčku, co jsem měl ze začátku úplně, jsem zkoušel nějaký hry. A třeba Resident Evil, je tady Resident Evil? PQR. Resident Evil je tady, no. Tak třeba Resident Evil na Game Boy Advance, teda nevím, jestli zrovna, myslím si to, že to je ono. Tak vypadá úplně jinak, že jo? Normálně je to
na PlayStationu třeba 3D hra, takový renderovaný 3D pozadí a tam chodí 3D postava, něco jako Final Fantasy 7. A na tom Game Boy Advance, jestli si to dobře pamatuju, tak tam je to prostě 2D nějaká hra. Ale super, vypadá pěkně, propracovaně. Takže tohle mě taky zajímá. Že je to vlastně ten samý název, ale úplně jinak zpracovaná ta hra. A potom Game Gear, Jaguar. To je, myslím, Jaguar je, myslím, s tím šíleným ovladačem, který má uprostřed toho ovladače má tak asi 3 sloupečky různých kláves, nějakou, skoro jako abecedu. To teda nevím, tam nějak doporučovali v tom emulátoru, jak se to má namapovat, aby se to používalo, že to ze začátku vypadá šíleně, ale že je to potom použitelný. Že to vůbec nevím, jak budu dělat. Ale to není důvod, proč bych to nemohl spouštět, že jo. Já si stejně z Jaguara pamatuju vždycky reklamy na toho vetřelce. Alien, já nevím, jak se to... Alien vs. Predator tady. No, takže taková ta 3D hra, to byla asi největší vlajková loď pro tuhletu platformu, kterou se všude chlubili. Ale snad jsem to ani nikdy nehrál. No. Jenom jsem viděl ty screenshoty v nějakém Excalibru nebo někde. A to je všechno. No a ono těch her moc na to nevzniklo. No, no taky Atari, no, tak jako oni do toho nedávali prachy nikdy. Těm vývojářům, takže se nemůžou čemu divit. No. Možná ani na ten hardware. Nintendo 64. Tam vznikl v Japonsku Gedam, tanec. No, tam jako tanec. No, vygooglete si v YouTube Gedam. Gedan. Gedan. Ged... Tyjo, ten teďka nevím. Get. Gedan. Jo, to je ono. Akorát, že já jsem to minule, nebo nedávno dokonce, asi před měsícem jsem to hledal a oni jsou tady takový nějak hrozně nekvalitní, ty Gedany. Je to taková jedna písnička, já jsem někde tam, jde tam najít ty dokumenty, jako proč to vzniklo. A tady jsou takový, ne, dřív to nacházelo takový lepší, no. A vzniklo to tak, že... A lidi se toho potom chytli. Cáka, kde jsem to byl tady? Že ten, to Nintendo 64 je na cartridge, který se zapichujou právě do té konzole. A když jste tam měli nějakou 3D hru, já už si to teda moc nepamatuju, už to už je hodně let, co jsem koukal na to video, který to vysvětluje, ale když najdete to na tom YouTube, když dáte ten Gedan, tak potom tam najdete video, kde je jako člověk z laboratoře v nějakým bílým hábitu, jako prostě nějaký vědec, a ten to vysvětluje, tak tam je to dobře vysvětlený. Jako proč to vzniklo a jak to fungovalo. A když jste tam tu cartridge dali, tak normálně jste hráli hru, ale když jste ji potom povytáhli, tu cartridge, tak jako napůl, tak se stalo, že se ty 3D objekty třeba těch lidí jako zmuchlali do takové koule a koukali z toho nohy, ruce a takhle se to celý motalo jak nějaký klubko. A je to hrozně vtipný občas, když ty videa takhle vznikají. A oni to pak přebrali lidi, nebo Japonci, no, jsou to taky lidi, no. A začali natáčet vlastní, jako takový, vždycky to má stejný scénář. No prostě musíte se na to podívat, když tak, jo. Ale jestli neznáte Japonsko, tak se na to radši vůbec nedívejte, jo. Protože to budete myslet si, že je to úplná šílenost, což teda je. Ale je to sranda, podle mě. No nic, tak to bylo Nintendo 64. A dá se to natočit právě různýma způsobem, jako dobře a špatně, a vtipně a nevtipně. Takže je to zajímavý. No. Je to potom sestříhaný takový video, kde vypadá, že ty lidi vůbec se nedotýkají země a tak. Někdy to udělají blbě, že to je jenom chaos. No, no potom Saturn, ZX Spectrum, C64, že jo, tady bude jich hodně. 1500. Tak jsem vzal nějaký seznam, ještě nějaký jako rozumnej docela, jo? Protože tady mohlo být klidně 15 000 her. A to by byly pak úplný nesmysly potom. Jsem naschvál nechtěl teda tady u toho C64, hlavně u těch 8 bitů teda, vybírat jako u Amigy,
Tam jsem toho vybral asi víc, 3000, že jo? No. Tak u toho C64 tam by se dalo najít nějaký seznam 15 000 her určitě. Jenže to pak by většina toho, co vylosuju, byly nějaký nesmysly, jenom úplně, úplně nesmysly. No, to by vůbec nemělo smysl. Takže i tak jsem vybral menší seznam, kde už to opravdu jako snad budou hry. Ale ještě vyloženě jenom na přání, když někdo nějakou bude chtít. A ještě u toho C64 bych se zastavil. A já si pamatuju Nemesis. Nemesis. Tady to je. Ale pochybuju, že to bude ta hra. Já si pamatuju z C64, že jsem měl hru Nemesis, která se jmenovala Nemesis. A byla to střílečka, protože mně se hrozně líbily střílečky, letadlovky. Jak mám pomenovaný na Rotax Mame. Že tam prostě raketa letí třeba zleva doprava, nebo častěji ze zdola nahoru. A střílí všechno. Tak to je můj nejoblíbenější žánr. A na tom C64 jsem měl hru Nemesis, kde lítala právě raketa zleva doprava. A posunovalo se proti ní to prostředí a ona tam prolítala, střílela po všem. Ale co jsem koukal, na YouTube jsem to třeba hledal, Nemesis C64, tak to nachází úplně jiný hry, než to, co jsem hrál. Takže já si myslím, že i kdybych teďka si našel Nemesis na C64, tak to prostě nebude ta hra. Takže já nevím, co to je. Můžu to zkusit tady. Nemesis. A C64, že jo? Že mi to najde Resident Evil. Tohle vypadá, že by to mohlo být ono. Tak teďka, že by mi to našlo. Za celou dobu. Jak? Neemulovaný. Jo, on to hraje na reálu. On to zase, než to načte, tak to bude týden. No, to by mohlo být možná ono. Ale, no. Vím, že to bylo zleva doprava a střílelo se. Tady má nějak hodně moc zbraní. No. Tak asi jo. No jako přesně si to už nevzpomenu. Ale vím, že to bylo zleva doprava a nějaká takováhle střílečka. Tohle vypadá, že je ono. Ale když jsem si stahoval nějaký hry a zkoušel jsem je, tak to bylo vždycky úplně něco jiného. Tak nevím, no. Já nevím, proč mi to tady nabízí Ramba. Jako dobrý. Jako to jsem rád, ale jako... Lidé taky sledovali, no. No, to myslím, že to je ono, tohleto teda. No, tak nakonec třeba si to ještě někdy zahraju, no. No a potom tady máme Atari 800, to jsem taky nikdy neměl. Kolik je tam her? 1700. No a to je všechno, no. Takže potom tady přibydou nějaký další věci. Takže to by byly nové platformy, jich tam hromada. Musel jsem zkrátit ty názvy, aby se dlouho nemuselo tady klikat na šipku dál nebo zpátky, a i tak už teďka se tady musí. Jo. Až tam přibydou další, tak nevím, tady možná zmenšit to na A800 a tak. No, to bude takový kryptický. Dopiju zbytek, ještě si naleju jednu. Už mám jenom 3 témata. Že naleju zase u mikrofonu, abyste z toho něco měli. Hrozně to pění, teda. Jako kvalita pění za jedna, to jo. Chuť nic moc, teda. Za ty prachy rozhodně ne. Za ty peníze, jako 800 nebo 900 nebo kolik to stálo, když to nejlevnější Avanti stojí, ani nevím kolik, ale nevím, 70, 80, něco takového. Tak mít 10 flašek nebo jednu. Ono to, samozřejmě pokud vám jde o alkohol, tak tohle bude mít víc, jo, 12,5. Avanti, to nejlevnější, šumivý. Nevím, kolik má alkoholu. Ale co se týká chuti, no tak on člověk, když už se potom napije, tak už mu chuť je jedno, že jo. Tak co tady máme dál? Máme tady herběhy. To je taky název.
To jsem vymyslel. Je to z toho poznat. Herběhy. Herběh byl, myslím, zatím jenom jeden. A byl to... A teď já nevím, jestli opravdu 8-hodinový. Byl to prostě stream spousty her za sebou. Já se tady přepnu někam na začátek. Tady to P jako platformy. A nebo jsem si to přečtu. Přepnu. Jo, protože tady mám ještě anketu. To jsem si sem nenapsal, takže já si to sem radši napíšu, abych na to nezapomněl, když to překliknu někam jinam. Takže herběhy. Herběh. Mně se líbí takovýhle divný názvy. Nebo jako úplně nemůžu říct, že se mi líbí, ale líbí se mi, že to není tak cool. Jako obvykle se vymýšlí nějaký název, který je strašně cool. Aha, strašně super a anglicky ideálně. A to se mi moc nechce, takže já vymýšlím prostě, co mě napadne. A je mi jedno, jak to zní. A někdy se povede i dobrý název, třeba který se mi líbí. Tenhle se mi třeba zrovna úplně moc nelíbí, jo, ale jako lepší není zatím. A už tak zůstane. On to nevadí. On je to úplně jedno. Třeba Utržený vejfuky, což je mu jen hra, kde se jezdí autem po České republice, laserově skenovaný. Tak ten název se mi líbí úplně super. To je parádní název. Ten, s tím jsem úplně nejspokojenější na světě. A takže teďka mám herběh. Já jsem původně vymýšlel, že bych udělal, jsem si zkoušel, že udělám nějaký stream, jako živě, že budu hrát ty retro hry na rozdíl od běžního hraní, co vždycky zahraju Let's Play a zveřejním jeden pozdějiš. Je to takový víc stresující, teda musím říct. Takže jsem udělal jenom jeden zatím a vymýšlel jsem název, jak to jako nazvat. Jo. Tak nejdřív jsem vymýšlel jako nekonečný příběh, jakože nekonečně, že budu hrát furt hry za sebou a potom zase za sebou příště a zase. Jenže to není žádný příběh, že jo. Takže jsou to hry, tak jako hry a běh, zkombinovat to dohromady, takže herběh. Úplný nesmysl, divný. No ale proč ne, no. Tak aspoň je to originální a když si vygooglíte herběh, tak vám určitě nic jiného nevypadne než tohle, doufám teda. Jestli mi tam vypadne nějaký porno teďka, tak jsem zvědavý. Zkusíme to. Herběh. To nemůže nikdo jiný vymyslet, mě neříkejte. No, hele, vypadl tři výsledky a jenom já. Herběh 3, jo, což je, to ani nevím, že jsem to dělal třikrát. Nějaký nesmysl, ne? Já myslím, že jsem to dělal jednou. No nevím, na to se pak budu muset podívat sám. Tři výsledky, jo. A počkat, to je ale DuckDuckGo. Zkusíme Google. Herbech Fech. To je finsky, ne? Rozhovory, ale tady mi někdo fušuje do řemesla. Běh na 60 metrů, no fuj, to ne. Olympijský maraton, cože? Na olympiádu bych s tím mohl jít, no. No. Tak dobrý. Takže herběhy, ale já jsem tady vytvořil, což jste si určitě všimli, tamhle nahoře, já bych potřeboval šát jako víc, jako z té kamery pryč, aby to šlo udělat. A to bych chtěl prostě už nějaký studio streamerský nebo nějaký vymakanější, abych mohl vylíst z toho rámečku a ukázat i někam pryč. To by bylo zajímavý, ale jako úplně z jiného světa zatím. No já tam teďka ale neukážu. Takže prostě tamhle nahoře, jako takhle, herběh je teda, co to je. Já tam mám teda číslo 2, protože jsem myslel, že... Ale to je prostě... Já nevím, co to je za nesmysl, počkat. Jako tři herběhy, co to je? Tři streamy. Herb. Herb. Jeden. To je tamhle. No nevím, budu muset zjistit, co jsem to vlastně vytvořil.
Je mi to nějaký divný. Možná on ten YouTube to rozděluje nějak na ty live streamy a normální videa. No. Takže nevím. Možná někdo za mě natočil další dva herběhy, ani o tom nevím. No. Takže za prvý, myslel jsem si, že jsem udělal jenom jeden herběh. Což si myslím dál teda. Takže druhý herběh. To je hrozný jméno. Na vyslovení. Tamhle nahoře úplně jsem udělal novej progress bar, jak se tomu řekne česky. Dřív tomu říkali teploměr, to mi přijde úplně divný. Prostě nějaký ukazatel. A když se podíváme tady na ten web, tak tady jsem přidal odkaz herběh 2. Když si na to kliknu, tak se přesunu na Notreon a tady lze podpořit jakoukoliv částkou. Cíl je 2000 korun. A když si tady kliknu na podpořit, můžete se přihlásit, nemusíte, je to jedno. Je tady přednastavená částka 1 koruna, ale můžete ji přepsat na vlastní částku. Jo. To je úplně jedno. No jako 1 koruna nemá smysl, prostě jakoukoliv částku. A samozřejmě poslat ty peníze. A pokud se tady nazbírá 2000 korun, tak já bych potom udělal zase další herběh 2, teda, kde bych 8 hodin streamoval live, naživo, různě tady ty retrohry. Vždycky tak přibližně plus minus 2 hodiny, pokud je to hra, která má nějakou dílku, nebo větší dílku než 2 hodiny, tak ty 2 hodiny přibližně. Pokud to má třeba 15 minut, tak 15 minut. Prostě jako normálně dělám ty videa, akorát, že by to byl live stream, jako už jsem dělal ten první. A jednu za druhou prostě 8 hodin. Potom bych to teda rozsekal do jednotlivých videí a ty zase vydal jako samostatně, aby ten, když někoho zajímá jenom jedna ta hra z toho celého streamu, tak aby nemuselo si to tam nějak hledat v tom. No, takže to je vlastně celý. No. Takže kdyby se tady nazbíralo 2000 korun, nebo někdy až se nazbírá, tak pak je jistota, že udělám ten herběh. Jo. Jak jsem říkal, je to takový víc jako náročnější. Jako ne úplně, že bych říkal, že je to strašně nějak jako... Já nevím. Prostě tady kliknu a začnu vysílat a hraju. No. Akorát, že 8 hodin tady sedím. No. To je celý. Já jako nedávám nějaký důraz na tu produkci a tak, abych tady kecal nějaký blbosti, jako třeba teď. Tak jako rozhovory, pohovory jsou o kecání blbostí, to jo. Ale když hraju hru, tak nechci to zdržovat na začátku nějakým dlouhým příběhem a okecáváním a nechci lákat lajky a odběry a takové věci, protože se mi to nelíbí na těch ostatních videích, akorát mě to rozčiluje a otravuje a zdržuje. Tak to nedělám. A líbí se mi, že jako až se divím, že dáváte lajky docela dost, jako 10 lajků na video. Mi přijde dost. A že i komentujete často. Já všechny komenty čtu, teda, i když občas teda neodpovídám, ale to jenom proto, že nemám co říct, ale čtu to a beru to na vědomí. Takže až se tomu divím, jo, že při tak málo zhlédnutí třeba 10 komentářů, to je úplně šílený, podle mě. Takže to jsou herběhy. Takže kdybyste chtěli, abych 8 hodin streamoval v kuse zase další herběh, tak tady stačí kliknout to podpořit, až se vybere těch 2000, tak to bude realizovaný. Asi bych to dal dopředu nějak vědět na YouTube. Už nahrávám hodinu a 10 minut skoro. A myslel jsem si, že to bude tak na 20 minut, ale víme, že mě je to jedno, že klidně, když se mi bude chtít, a budu nahrávat 10 hodin v kuse, protože proč ne? Neomezovat se hlavně. Protože komu se to nelíbí a nezajímá ho to, tak to může vždycky stopnout. A komu se to líbí, tak ten to bude poslouchat a bude za to rád. Takže to byl herběh. Furt se musím divit tomu názvu, jako herběh. To je divný, prostě. Tak potom tady máme ankety. Ankety.
A to máme zase na Notreonu. Když si tady na tý... Všechno se jako odvíjí od téhletý stránky tady nahoře. Tady by mělo být všechno důležitý, takže dostanete se tady na ten kanál, na Notreon, papapa.cz, tak máme seznam her, klosování a prostě všechno, kontakt a tak. To je jako rozcestník, by to měl být. Jediný, co je potřeba znát. A což je téma? Ankety. Takže Notreon. Tady jsem naprogramoval teďka nedávno, včera dokonce zrovna, jsem to dokončil, ankety. No jenže já vám to teďka neukážu, protože já tady nejsem podporovatel. Ale možná, když se přihlásím. Tady mám vyplněný přihlašovací údaje. Mám? Mám. Dobrý, tak to ukážu. Takže, tady je normální moje stránka na Notreonu, kde můžete mě podpořit. To už znáte všichni, tady jsou tři různé úrovně, bronz, stříbro, zlato. A doteď to vypadalo tak, a nemusí se nic měnit, můžete to dělat furt tak, jak jste to dělali, ale bylo by lepší využívat teďka ty nové možnosti. Doprogramoval jsem tady ty ankety do těch odměn, nebo do těch levelů, do těch úrovní. Doteď to bylo tak, že člověk tady má videohru na přání jako odměnu, když mě podpoří za 80 korun. A do poznámky k té platbě napsal, jakou hru chce, abych zahrál, na jaký platformě. Ale aby to bylo pohodlnější, tak jsem tady udělal anketu, doprogramoval. Moc jsem to netestoval, tak doufám, že to bude fungovat. Jo, kdyby to náhodou všechno vybouklo, tak prostě to napište zase do poznámky a je to v pohodě. Ono se to nestratí, když to napíšete do té poznámky. Takže jakmile podpoříte třeba za těch 80 nebo za těch 245, chvíli počkáte, než tam ta platba dojde, záleží jak dlouho. Pokud máte FIOBanku, tak to tam dojde, já nevím, do minuty. No nevím, vlastně já jsem to zkoušel ze svého účtu, tam to bylo hned do minuty, ale z cizího účtu, i když FIOBanky to může být díl, tak do 5 minut. A z cizí banky to může být třeba den nebo dva. Nebo. Jo, takže tady kliknu na tohle. Přes QR kód nebo zadám podpořím a pak čekám, když jsem tady samozřejmě přihlásený, zaregistrovaný, čekám, až se to tady označí takhle zeleně. Musím samozřejmě obnovit tu stránku každou chvíli, nebo třeba druhý den přijdu, obnovím, přihlásím se, obnovím stránku, zjistím a už mám tady zaplacenou tuhle úroveň a dobrý. Takže můžu použít potom tu anketu. Tady tu třeba nemám zaplacenou, to zlato, takže ji nemůžu použít. Ona je teda stejná, takže tady to nemá vliv, ale dokud není ta úroveň označená zeleně, tak to prostě ta anketa nejde použít. Takže já použiju tuhle. A teď mi to tady napíše, že mám napsat jako tu hru na přání, kterou chci, abych zahrál. Jo? Tak stačí tady napsat, co chci za hru. Ideálně do toho, do závorky třeba na jakou platformu, pokud to je navíc platform. Jo? Protože spousta her je navíc platform a pak bych nevěděl, jako, kterou mám zahrát. Většinou jsou to NES hry na NES. Ale může to být i na cokoliv. A odešlete a ono se to tady uloží a já to už tam uvidím. Dobrý na tom je to, a já tady zrovna to můžu ukázat i asi, se na to napiju, abych měl ostřejší pohled. Takže co, jako, teď jsem podpořil, chvíli jsem počkal, až tam ta platba dojde. Už se mi to označilo zelený. A teďka teda místo, abych to psal do té poznámky, si kliknu na tu anketu. A co já bych chtěl zahrát? Já bych chtěl třeba Twisted Metal 2 na PSX. Že třeba takhle, nejlepší hra na PlayStation 1, mimochodem, a odešlu. Váš hlas byl uložen, dobrý. A teď se můžete podívat na tu anketu znova. A je tady vidět, že už jsem hlasoval a hlasoval jsem pro ten Twisted Metal 2. Takže já to uvidím, jo. Takže než začnu hrát nějakou hru,
kterou bych losoval, tak se podívám sem a zjistím, aha, někdo chce Twisted Metal 2, takže nebudu losovat a zahraju Twisted Metal 2. Na PlayStation. Samozřejmě takhle může hlasovat víc lidí a tak tady bude seznam více her. A kdyby nějaká byla na... Tady vidět, že je to jedenkrát. Jeden hlas. A kdyby nějaká byla prostě úplně jeden na konci seznamu a desetkrát nahoře něco, a vy byste chtěli, abych ji zahrál dřív, protože budu hrát od té, která bude víckrát hlasovaná, tak stačí podpořit znova tu samou hru. A když už teďka budu chtít podpořit znova, nebo podpořím a budu hlasovat znova, tak teďka to ale neuvidím, protože bych musel znova zaplatit. Tak kromě toho, že bych mohl napsat znova složitě Twisted Metal 2 opravdu chci PSX, tak tady dole už budou všechny ty, který jako tlačítka s těma hrama, který už tam někdo dal. Takže můžete jenom kliknout na tu hru a ukáže se u ní dvakrát, že dva lidi ji chtějí. Tím se posune nahoru a bude vlastně dřív v tom seznamu. A tím jde vlastně tu hru někde z posledního místa posunout nahoru a zahrují dřív než všechny ostatní, že jich chce víc lidí. To jde potom vidět, až jestli to někdo bude používat vůbec, jo. Já nevím. Já si myslel, že by to bylo dobrý, tak jsem to udělal a uvidíme, jak to bude fungovat. No. Tak lepší, než to psát do té poznámky a hlavně díky tomu se dá potom posunout ta preferovaná vejš, no. Kdyby byla někde na konci a chtěli jste ji opravdu víc, nebo víc lidí by chtěl. Takže podobně to funguje s tou hrou na dohrání. Tady je vidět, že nemám zaplacený to zlato, takže já na to nemůžu kliknout, nemůžu to hlasovat. Jsou tam ještě nějaké takové problémy, které jsem zjistil, že jako když ta hra na dohrání, když si tam někdo zahlasuje, tak může se to být s tou hrou na přání, ale to potom budu ještě nějak ladit, když tak. Když by víc lidí chtělo nějakou hru na dohrání, tak jak to kombinovat s tou hrou na přání a tak. Nechtěl jsem to dávat do jedné ankety. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude fungovat, jestli to bude nějak fungovat, jestli to bude vůbec někdo jako využívat. Já z toho nedělám žádnou vědu. Každopádně jednoduchý je na tom, že když chcete podpořit, tak potom tady jednoduše nemusíte to vypisovat do té poznámky a lepší bude, když to použijete tady v té anketě, protože já to tam uvidím přehledně a kolik lidí chce co dřív. Většinou teda všichni budou chtít svoji hru jednou, že jo? Takže ten, kdo ji tam napíše dřív, myslím, že se to řadí podle toho, kdo to napíše dřív, tak tu zahraju dřív. No. A kdyby tam bylo 100 her třeba, každý ji chtěl jednou, tak potom ten, kdo ji bude chtít dvakrát, tak se posune až úplně nahoru a bude dřív zahraná. No. Uvidíme, jak to bude fungovat. No. Takže to je jenom taková informace, že tady přibyly ty ankety. No. Samozřejmě bude komplikace, když nebudete využívat ty ankety, ale napíšete to do té poznámky, že se to jako nespojí ty dva seznamy, ta anketa s tou poznámkou. Ale zase na druhou stranu, když se začnou využívat ty ankety, tak je dobrý, že vy se sami můžete podívat, když se na to kliknete, tady bude třeba 10 her, no to si fandím, že jo, tak 3 hry, že tam budou, že 3 lidi chtějí 3 různé hry a uvidíte, která vlastně bude příště. No. Že teďka třeba pár lidí mě podpořilo, přálo si hru na přání nějakou, ale nikdo nevěděl jakou, jo. Když jste se podívali, tak jako jo, někdo přispěl, ale jaká hra bude příště, nevím. Ale tady, když se podíváte na tu anketu, tak uvidíte. Takže teďka by bylo jasný, že příště budu hrát Twisted Metal 2. Který teda chci si zahrát, protože jak říkám, že je to podle mě jako nejlepší hra. Pro mě nejlepší hra na PlayStation 2, PlayStation 1 teda, Twisted Metal 2. A já bych ale tady, to je speciální hra, kterou bych chtěl nejenom jako si zahrát, ale chtěl bych ji dohrát. To je hra s autama, kde jezdíte po nějaký aréně a ničíte ostatní auta.
A když je všechny zabijete, tak pokračujete do další arény a takhle asi nevím kolikrát, kolik arén tam je na světě. A pak zabijete hlavního bosse a vyhráli jste. A máte tam nějakou animaci. Jsou tam takové speciální animace, které se mi ze začátku vůbec nelíbily, protože já jsem původně chtěl jedničku a přišla mi dvojka, když jsem si to objednal. Vypálená samozřejmě. Myslím, že stála 600 korun úplně šílený. Zapálenou hru. Ale pak jsem za to byl rád, protože jsem zjistil, že je to nejlepší hra. Jo? A ty videa byly, nebo jsou, jako vlastně 2D obrázek, ale animovaný tak jako divně. Jsou takový placatý videa a 3D výbuchy, perfektní. A to všechno daný dohromady. Ale to jsou jenom videa, ta hratelnost je úplně super. A muzika je super a všechno. Takže tady tu hru, tu bych nechtěl jen tak zahrát. Ale tu bych chtěl dohrát. A ještě ke všemu dohrát jí za každý auto, který v té hře je. Těch je tam 10, jich tam asi nebude něco méně než 10, něco takového. Nevím, třeba 8 jich tam asi bude. A na tom PlayStationu, když jsem ho měl fyzicky, tak jsem to opravdu dohrál za všechny. Za některý to bylo teda opravdu těžký, protože jsou to ty slabý auta a hodně rychle jsou mrtví. Ani nevím, jestli bych to dokázal vůbec teďka, bude to hodně těžký. Podobně jako tady třeba, když mám... Ne, tady to je. Tady mám rozehraný Volker. To jsem hrál zatím jenom jednou. Ale to bude taky těžký. Tam je problém s tím lagem, ale to je jiná věc. Ale tohleto, teda ten Twisted Metal, tam bych chtěl dohrát prostě za všechny ty auta to dohrát, jako jsem to udělal na PlayStationu jedničce, kdysi v reálu, tak bych to chtěl udělat i teď, ale zase s tím nechci úplně zaspamovat celý ten kanál, takže kdo ví kdy a kdo ví jak, no, to dopadne. Takže to by byly ankety, které tady přibyly. Ještě jedna věc, že když tady budou vyplněny hra na přání, seznam těch her, který si přejete, a hra na dohrání, seznam her, který si přejete na dohrání, tak ještě taky musím vyřešit, jako, jak to kombinovat. Jo? Protože když si někdo bude přát hru na dohrání, třeba jako je teďka ten Wolfenstein, tak jak často jí hrát? Nevím ještě. Sám nevím. Ale nechtěl jsem jako to promýšlet do posledního kolena a pak to teprve udělat. Tak prostě radši to nějak udělám a pak to budu nějak řešit, takže uvidíme. Každopádně tady bude nějaký seznam zase her na dohrání, asi jedna třeba. Takže bude jasný, že jednu budu dohrávat, ale jak často nevím, jo? Jak se mi bude chtít, uvidíme. Takže potom tady máme už jenom dvě témata, takže předposlední je papapa.cz. Se na to napiju. Takže. To je jenom taková malá informace. To ani nenapíšu. Takže. To je jenom malá informace. Jsem tady na bazar na papapa.cz udělal nebo přidal nějaký produkty, který tady mám, pokud byste si je chtěli koupit. Jsou to takové věci, které mi k ničemu nejsou, ale jsou plně funkční, tak kdyby někdo chtěl za v podstatě poloviční nebo ještě menší cenu, že jo, tady kameru za 10 korun, tak mě je líto to vyhodit, tak kdyby to někdo chtěl, já předpokládám, že jako asi nikdo si nekoupí tady tu kameru, která nemá ani Full HD. Ani nevím, ani jsem neskoušel, kolik má. Má míň než Full HD. Kupovaná z Číny kdysi. Tak jako je mi líto jí vyhodit, ale chápu, že za 10 korun a potom poštovní nějakých 100 něco. Si to nikdo kupovat nebude, ale kdyby náhodou chtěl třeba, ale tohle se mi hodí, tohle jsem jako za stovku dobrý, protože MP3 předávači jsem koukal, že stojí od 500 víc. A třeba nějakou deskovku a tak potom si k tomu hodím všechny tyhle blbosti, tak třeba se to někomu hodí. No. Tak jsem to tam dal, protože se mi to nechce vyhazovat, protože je to funkční a tady to vlastně ještě zatavený úplně nový. Jo.
ty gamepady, sice to mají tam nějaký ten lak, ale spousta lidí to vůbec nepozná. Takže ani na ty modernější hry to třeba vůbec nevadí. Za 35 korun gamepad v pohodě. Takže kdyby to někdo chtěl, já jsem upravil tenhle ten, nechci se mi říkat ten shop, ale objednávkový systém, nebo možná e-shop, nevím. Že když si to dáte do košíku, tak můžete si to objednat bez toho, teďka i bez toho, aby jste byli členy tady na Notreonu. Předtím to bylo tak, že tady musíte být členy, máte tady kód členství a potom si můžete objednat tady. Ale jelikož já jsem to měl spojený ještě s deskovkama a tak, ale deskovky mě nějak opustily, nechci říct, že by mě přestali bavit, to ne, ale nějak na to teďka nemám náladu, se občas stane, asi rok už na to nemám náladu. Mám jiný starosti, no, takže jsem to udělal, že si tady může objednat cokoliv, kdokoliv, jo. Tady když máte kód členství z Notreonu, můžete ho sem zadat, ale jediný, co to udělá, že vám to vyplní automaticky tu adresu z Notreonu, nemusíte ji zadávat tady, ale jinak si to můžete objednat sami. Takže to je to, kdyby vás tam něco zaujalo. Ale jak říkám, není to proto, abych vydělal miliony, což je tam i vidět, že, jo, že to má poloviční ceny, nebo úplně ještě nulový v podstatě. Že mi prostě líto hodit to do koše, když nevím. Ale zase chápu, že když má někdo dát za poštovní 100, myslím, že 15 korun tam je, nebo kolik. Jo. Takže jako, nechci kupovat věc za 10 korun a poštovní za 115. Ale kdyby něco dalšího si k tomu přihodil, tak pak už se to třeba vyplatí, nebo nevím, jestli vyplatí, ale je v tom nějaký význam to má možná. A kdyby si to někdo nekoupil, tak jako buď to tady budu skladovat, anebo to pak někdy vyhodím. No. Stejně jako jsem nedávno prodával nějaký foťák, nebo nabízel jsem starý foťák a na nějaký facebookový skupině, no nevím, jestli za 200. Asi, nevím. Ale on byl nějaký poškozený, ale stejně kdo by s tím dneska fotil, jo. Tak kdyby to někdo chtěl, tak jsem tam schytal hejt samozřejmě. To bys měl ještě donést tomu člověku zadarmo a omluvit se mu, že to nefunguje a tak. Tak jako to nechci úplně balit jako, a posílat a strávit nad tím půl hodiny nebo ještě díl, abych to potom poslal za 10 korun. Tak kdyby si proto přišel jako osobně, tak mu to dám klidně zadarmo, že jo. Takže jako jo, kdybyste si proto přišli osobně pro ty věci, tak samozřejmě je to v pohodě. Jako, já za to nepotřebuji na tom vydělávat. Mně to tady jenom leží a je mi líto to vyhodit. To je celý. No. A poslední téma je pauza. Kolik tady máme? Hele, ono už je tam skoro. Málo. To si asi už ani nebudu dolejvat. Už mi došlo. Takže poslední je pauza. A to je to, že já teďka, nebo teďka, já vlastně nevím kdy. Já už jsem měl být pryč. Týden asi. Možná dokonce 14 dní jsem plánoval, že už budu pryč. A to asi kecám zase. No týden, no. A že já půjdu teda, na 2 měsíce budu teďka, nebo teďka, no, těžko říct kdy, no asi za týden. Předpokládám, že za týden budu na 2 měsíce pryč. Takže videa nebudou vycházet. Oni teďka už to s nima haprovalo trošku. A takže teďka mám ještě týden k dobru. Nevím, jak ho vyplním, nemám práci, takže jsem bezdomovec skoro. A musím teda práci si hledat, jako to je marný za prvý, a za druhý ani to nemá smysl na ten týden. Takže asi to vyplním tím, že budu hrát hry do budoucna, jako do foroty, že si nějaký nahraju a pak je budu, nastavím jim nějaký zveřejňování. Asi teda předpokládám, jestli na to budu mít energii.
Potom budu teda 2 měsíce pryč, předpokládám, kdo ví, jak to dopadne. A pak uvidím, co se bude dít, až se vrátím. Doufám, že se vrátím a pojedu zase na plný pecky, nějaký videa, každý den, herběhy a podobně. A takže teďka ještě budu chvíli něco tvořit, si myslím teda. To říkám dneska, zítra už nevím, co budu dělat. Ale chtěl bych ještě něco nahrát. Chtěl bych třeba zahrát ten Heroes of Might and Magic 2, poslední ten díl, aby to nevypadalo jako, že čekám, až někdo mě podpoří, až konečně zahraju ten poslední díl, tak to ne. Ale chci na to mít náladu a celý na to mám, ale tak třeba zítra, třeba, že bych to dal. Uvidíme. Takže to bych chtěl. Trošku se toho bojím, že ten poslední level bude těžký. No a potom teda, jestli nahraju něco do Forety a pak by byla teda trošku ta pauza. A pak bych se do toho zase opřel. Takže uvidíme. Každopádně chtěl bych poděkovat všem podporovatelům, kteří posílají příspěvky. Hlavně Scatmanovi, který se zbláznil v dobrým smyslu. A má tady vystaráno s podporou Amigy na 5 let dopředu. No a uvidíme se teda určitě u dalších retro videí, který teďka teda nejsou žádný, jak je vidět, nejsou žádný napřání zahraný nebo podpořený. Zahraný jsou už všechny, kromě toho Warcraftu 3, teda tam teda je potřeba specifikovat nějakou jinou hru, kterou zahrou místo toho. No a uvidíme se teda u dalších retroher. A příště další přípitek, která možná bude za 700 odběratelů, ale už to nebude s ničím dražším, jo, než je tady to šampaňský. Ochutnal jsem takový průměrná chuť. Mnohem víc mi chutnalo to za 70 nebo 80 korun, nebo kolik to stálo. To úplně nejlevnější šumivý víno. Takže je zbytečný pro mě, teda, když si kupujte, co chcete, že jo, samozřejmě. Pro mě je zbytečný na to plýtvat peníze, to bych radši si koupil nějakou hru, třeba. A nevím, jako asi přípitek bych udělal zase za 700 odběratelů, jestli toho někdy dosáhnu, jestli mě dřív nesmažou. Ale určitě ne něčím dražším a asi bych volil úplně normální zase to šumivý víno nebo cokoliv, ono je to vlastně jedno, jo. Takže uvidíme se u další retro hry jako vždycky. A děkuju za podporu.